Taliansku to je bežné, že pečú takto veľké stejky. No, ale stejky. Tady nejsme bežné, veď? Takže to není. Jo, tak tu na nie. 54 dní takéto meso. To tady, jestli to nevadí, já to vím, to spíš. Ne, to bude sama. A nic nenahradí prostě dřevo a kouř. My jsme opravdu zvyklí. A necháme to jenom takhle opečený. A necháme to odpočívat. Doděláme krevety a jdem na ten předkrm, ne? Ano, prosím. Všechno, co chcete, všechno. Wow, ty vogo, ty stejky jsou brutální. Honzo, zažil jsi někdy, že by tě takhle zbožňovali 4 ženský naraz? A musím odpovídat. Dobře, byla to spíš taková řešnická otázka. Okay. Se nespálíš, jo? Vínko. Dobrý? V normálním světě. Ano. Neverím, Veru. Tak a neverím. Dobrou chuť teda všem. Dobrou chuť. Já, kde to jsem? Tak to je mazec. Tak jsou v bílým, to je hezký. To je dobrý, to je úplně zvláštní.